Fotbalisté českobudějovického Dynama rozstříleli Most 4-1, když se o branky postarali Brunslík, Benát, Lengiel a v závěru z penalty Machovec. V sestavě Dynama se znovu neobjevil Herzán, jež není 100% fit. Ani na lavičce nebyl mladý Jan Hála. Severočechy vedl do utkání zkušený Petr Johana, naopak chyběl jim nejlepší střelec Jiří Procházka. Jihočeši se dostali brzy do vedení. V 7. minutě nacentroval do vápna Machovec, ve vápně se ukopil Jan Procházka a míč se odrazil od Davida Brunslíka do protipohybu brankáře Belaně a černobílí vedli. O chvíli později to zkoušel technicky Petr Benát, ale míč se mezi tři tyče nevešel. Ve 22. minutě se Dynamo radovalo po druhé, ale jenom chvilku. Klesovou hlavičku totiž tečoval do sítě Linhardt, který stál v offsideu. Po půl hodině chyboval hostující Johana, když posouval míč hlavou brankáři Belaňovi, ale překvapil ho číhající Kalot, jež v těžké pozici nedokázal poslat míč do branky. Most vyrovnal krátce před poločasem. Po nenápadné akci na levé straně si míč zpracoval Martin Surinek a ranou z ostrého úhlu stanovil poločasový stav na 1-1. Po přestávce se Dynamo dostalo znovu do vedení a opět to byla trochu šťastná branka. V 57. minutě centroval z levé strany Kalot. Našel přesně Petra Benáta, jehož nepovedená střela o zem skončila za zády nešťastného Belaně. Domácí se pak trošku stáhli a hrozili hlavně po brejcích. Po jednom z nich vybojoval Klesa trestný kop. Ten rozehrál Benát po zemi na Romana Lengiela, který se vymotal ze sevření soupeřů a secvičený signál zakončil třetí brankou. V nastaveném čase byl ještě faulován ve vápně Machovec a kopala se penalta. Tu sám Jaroslav Machovec proměnil a zvýšil stav na 4-1. Závěr utkání už si Dynamo v klidu pohlídalo.